No a pak tady vlastně s nima bydlí kozel Matěj a on hrozně zlobí. A právě proto jsem říkala, že to bude asi hodně rychlý, protože on je fakt zlobivej. A... Je to takový kozí důchodce. No. Máťo, ty se předvádíš. Jo, teď došlo i na mě, jo, tady. Teď došlo i na mě.